Ahoj, vítám vás u Horvy Show. Právě jsem vyvětel novou sérii. Opět to bude o mojí bývalce, Jane Petroukové. Tato série se bude jmenovat Historky kuchyně Jany Petroukové. Jak jistě víte, moje bývalá přítelkyně Jana Petroukové říkala, že COVID neexistuje. Kde to je hovat, kde to je mediální podvod. Tam vám několik tomu povím. Jednou, když jsme jeli na nákup, máte, na nákup jsme jednou já jedil. Máte jedno se mnou byla. Proto vám vypadám tady tu historiku. Umíte, pobavíte, dáme na to. No máme jsme jeli taktikem nákupu. Najednou říkala, najednou řekla, pane taktikář, proč máte tu loutku? Vy nevíte, kde to je hovat, kde to je mediální podvod. A ten taktikář jí řekl, normálně řekl, víte paní, já mám Lenu a dítě na budovce, kvůli covidu. Kdybyte viděli Janu, najednou jí padla huba, najednou. A pan taktikář jí řekl, perfilkou teď říkala, kde covid neendituje, těho te bojíte? Na to jí neopovedala. No malý pot se padla huba, já se říká lidově. Když jsme přijeli domů nákupem, celý ten nákup vyhodila do kotce, že se ona bává, že ten nákup má COVID-19. No, také to bylo. No, pak se nebojí covidu, že se needituje. No, také to bylo. Jestli vás zajímají dálky hit, jestli vás zajímají dálky historky Janě Petroukové kuchyně, tak mi napište dolů do komentáře, ano. Jestli se vám video nějaká líbilo, tak mi dejte like, obel nebo koment. Jo, a tady to je můj kamarád Jedevec. Do ní vám dám médu, já mám Jedevce. Jaký mu dáme jméno? On se mnou bude vystupovat ve videu. To ty mi tý Olen Petroukový. Olen covidu. No tam mluv? No, tak se netýt, nebojte. Tak ahoj, pa pa.